No jsou hodní a milujou mazlení. Jako Váška, zatočený otázek jako zavínáč. Udělám o tom kalímku. Po dědovi. Dědeka. Děda. Výhodný piv. Malinkatý. Slučík. Miluje pivo. A chronický nekač. On má jako pořád chuť na kurvu. 50 letou, vole. To minimálně. Rozumíš, jako, včera si pár pít, tak jít na nádr, koupit na rohlík a 15 deka v lašáku. Do kuretu. Si hodnou holčinou. 50 letou.